Tak děti, my vyrážíme, nezlobte tady, jo? Papa, my jsme za chvilku zpátky. Buďte tady hodný, pa. No? Podáš mi to prosím tady. Co chceš podat? Ty šušenky. Teď víš, že to nesmíš, to ti nebudu podávat. Ale... Máma říkala, že tohle nesmíš jíst. Ale ona tady není teď. No tady není. To nevadí. No to nevadí právě, tak můžu si dát? Ne, nemůžeš. Dáme si spolu. A tady jsou ty tvoje oblíbené banánky v čokoládě. Tak dobře, ale nesmíš jí to říct, OK? Dobře, nechci. To si vemu já a ty chceš to podat. Tohle? No. Čau, no jasně, já musím, já toho mám hodně. Čau. Tak, tady bude dát louko. Můžem. Let's go, mise splněna. Můžem, počkej, nezavřela jsem to. To poznaj, můžem. Ahoj, mami. It's like I got this music in my mind, and it's gonna be alright. Please gonna play, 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 and he's just gonna hate, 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 baby. Bacha, no, teďka jdu já, teď jsem já na řadě. Hele? Svítím kolem a řekni mi, kolik to bude stát, ať baby mama. Kolem krku brilianty, já nechci nic, jsi bratry, nechci nic, jsi to mám špatně, já jo. Buddy, mám pro tebe překvapení, není tady mama ani táta, tak jsem ti vzal kokínka, můžeš si dát. Chceš? Kolik budeš jenom chtít, na? Dej si. No. Protože mi nic neřekne máma, takže můžeš i když jsi si nesednul. Tady. Ahoj Sobíku. Už jsme tady sami, už tady není ani maminka, ani tatínek, ani bráška. A mě napadlo, jestli už mi nechceš ukázat, že opravdu umíš mluvit. Já slibuju, že to nikomu neřeknu. Opravdu mi to můžeš ukázat. Já teďka odejdu, ty mezi tím můžeš ožít a prosím, řekni třeba ahoj Amy nebo něco takového. Jo? Tak slibuju, že to neřeknu. Zabíku, už jsem tady. Můžeš mi to říct. Segra, pojď sem, pustíme nějaký film, ne, když odešli teďka. Počkej, cože? Máma říkala, že si se mnou budeš hrát. Ale film je lepší, prosím tě, pustíme Rychle a zběsile, nebo něco takovýho. Ne, dal bych Rychle a zběsile. Ne, Rychle a zběsile ne. Tak pustíme nějaký YouTube. Ne, YouTube nedáme. Že jo, buddy? Rychle a zběsile chceš, že jo? Ne, no tak Barbie. Ne, dáme Rychle a zběsile. Ne, tak to si nebudu koupat, protože to na tebe mám. Tak koukneme na Rychle a zběsile a pak na ten tvůj ještě. Máme hodně času, stihneme. Dobře, no. Jo? Tak mě to řeknu mámě. Takže ségra, závod se poběží tamhle odsaď, až k tamhle tý židli, OK? Dobře. Jseš ready? Ano. Jdeme na to. Tak jsi připravená? Jo, ale brácho, já chci mít náskok, já jsem mladší. Vždycky máma říká, že mám mít náskok. Tak kousek jenom, posem. Tady, jo? OK, tak můžeme. Ne, vrať se. Tady. Ne. Tady, jo, tady, ne. Ne. Tady. Je to se moc málo. Ne, to stačí. Můžem? Jo. Tak 3, 2, 1, teď! Ne, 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 ne! Ne. Aha, vyhrál! Já jsem se dotkla první ty židle. Ne, nedotkla, já jsem vyhrál. Ne. To mě nebaví, něco jiného si chci zahrát.
Podej mi tu mámi kabelku tam na sedačce. A co jí chceš? No, hádej, kdo jsem. Hádej, kdo jsem. Tak to fakt nevím. Hádej. Maminka. Jo. Je, yeah, iPad, ten jsem hledal přesně, dík. Ne, to je tam hraju Boa. To je můj iPad, ne, dej to sem, ne, dej to ne, sem. Ne. No teďka ti nikdo nepomůže, tady nikdo není, takže ti nepomůže řvát, viď? Dej ne, to sem. To je můj iPad. Já to mám rozehranýho Boa. To nezajímá. Ne, moje. Nemůžu zpátky, protože jsem holka, mama by na tebe pak byla naštvaná. Ale máma tady není. Mě napadlo, jestli nemůžeš mi ukázat už, že umíš mluvit. Já vůbec budu... Asi znova, co? Jsi to pokazila? No. Nějaký pořády, co nám nedovolí, když... Vysadil nahoru. To bude tam hlást? Ne, on bude tamhle v rohu. Nebo ne. Nazdar! My tady teď natáčíme, musíš jít na stranu. Tak můžem? Jo. Sejgra, pojď sem, koukneme na nějaký film, když odešli teďka rodiče. Počkej, cože? Máma říkala, že si se mnou budeš hrát? Můžeš pokračovat? Jo. Pokračuj. Mám prehodnej. Já mám s Marisku. Tady natáčet s tím, to je jak mít tady mimino nějaký. On je úplný miminko. A tak on je mimino, že? Tak ke mně. Tak když chci, aby ke mně šel, tak nejde. Jsi trumpeta, viď? Víš, kde jsme skončili v tom videu? Já jsem řekla, nevím, musím ještě jednou. No? Co si o tom myslíš, buddy? Ne, já ho za tam nome také zaopojím, kdyby to byla reálná situace. Tak běž. Marisku, tak počkej. Sejgra, pojď sem, pustíme nějaký film, když odešli, pojď. Počkej, cože, máma říkala, že si se mnou budeš hrát. A není nějaký film lepší, když ten si nemůžeme pustit, když tady jsou, že jo? Dáme rychle a zběsile dáme, třeba. Ne. Jo, ne, dáme to rychle, že jo, Mary, ty jsi taky pro rychle a zběsile. A co nějaký YouTube? Nebo co pustíme YouTube? Nechceme YouTube, dáme nějaký ne? film. Nebo já řeknu na to, no pojďme to, co rychle a zběsile, a já řeknu. Au! Koukej, on vůbec zakousl do mý ruky. Buddy. Au, vajs! Ha, ha! Au, vajs! On mě může zachránit. Ty zachraňuješ Edminku. Ty zachraňuješ, jo. Ty mě jsi šel zachránit. On mi pokopnul nohy, vy. Tak Buddy přišel zachránit Edminku, když spadla. Tak jí přišel utěšit. Ano, to je dobrý, vyšetně. Badisku, jak tě mám tak ráda. Víš co? Není tady máma, tak já ti můžu dát hodně kokínek. Pojď, dáj mi dobrutku. Bady. A nebo taky ne. Tak to byl... On se radši šel pomazlit, než aby šel pro kokínek. To byl brutální fail. Bady, musíš hrát s náma. Bady, víš co? Není tady máma, já ti můžu dát mlsku. Pojď, dáme mlsku. Pojď. On prostě dá radši přednost mazlení, než aby dostal jídlo.